Run! Že pánové povolali mne zpět z penze, abych dopadl Maxima Lemala. Co zás? Dochází benzín. To je pořád něco. Proč nemůžu prostě v klidu pachat zločin? Vložte kartu a rychle vytáhněte. Nenačtena, ale no tak. A zkoušel jsi to rychlejc? Ují, ují, pořád to zkouším. Oh. Někteří si možná říkáte, proč jste zde. Hledám dobrovolníky. Výborně, pánové. Budete první, na kom otestujeme nové super sérum. To z vás udělá elitní skvěle agenty, nebo jen explodujete. Dámy a pánové, představuji vám naše nové tajné zbraně Mega Mimoně. Tady máš, Britney. Nemůžu tvrdit, že se jmenuju Britney. To by byla lež. Proč nemůžeš být jako tvá sestra Edith? Ta lže v jednom kuse. Ne, nelžu. Vidíš? Vidíš? Třeba teď lže. Zkušeně, jako by nic.